Čeká nás pátý díl Clash of the Stars. Všem říkám, že ne, ale budu se dívat zas. Uvidíme, jak černokněžnice z Prahy dostane novou kérku od holky z Ostravy. Hey Siri, call 155. Můžeš volat, až se ti zatočí svět. Je to jak zápas Rottweilera s křečkem, pochopíš, až budeš srkat snídaní brčkem. A starej mým kluk s kamením, co na něm pořád vidí, já nevím. Zápasit budou i slepí a hluší, nástupovku si zahraje na svý uši. Potom dva kluci, no teda kluci, co vypadají jak teplý hajzlový pavouci. Snad aspoň finále bude stát za to a daňový mák vyfasuje platom.